Tak. Máme správně, tak jdeme pokračovat Robocopovi, kde jsme včera skončili. Pěkný bordel na ploše. Se dívám, že začíná být nějaký třeba na vyčištění. Člověče. Tak se to dneska pojede bez bugu, jako hodně by to potěšilo. Se budu hrát tak hoďku a půl asi, jenom teď. Ale tak hoďka a půl je stále dobré. Tak jsem si poštoval trošku monitor, jak to mám já hezčí trošku, tak jsem zvědav, jak to dobře pojede. Jsem zvýšil ostrost a tedy. Počkej, já se na to podíváme znovu, bo si nepamatuju, jak to skončilo vůbec. Yeah. Tam jsme byli v té bance. No ať jsem udělal cokoliv, co jsem udělal s tím monitorem, jak je to naprosto otřesný. Takže. Jestli to jdeme tady odklikat. Ať je tohle, co to je. Tohle se vypne. Jo, to vypadá líp. A tu ostrost asi. Takový ten nějaký ghosting tady pořád je. A tu ostrost zkusíme nechat. Tak, dobrý den, kapitáne. Jak se vede? I have pertinent information regarding the case. We'll get to that, Murphy. But right now, it's time for your psych evaluation. Becker will chew my ear off if I don't make sure you take part in it. So go. Dr. Blanche is already waiting in the observation room. Once it's over, join us in the briefing room. Další psychiatrie, no ty vole. Mě nemá nikdo žádnou víru tady. Ach, jichouvej. Ale to nevadí. Si poslechneme, co paní doktorka nám řekne. Tak. Tady začíná znát, jak se boje boty. A přes to tady investigujeme. Teče tady voda, ale neteče. Hey, what's the big idea? Piece of junk taser blew the fuse when I tried to charge it. Já mám night vision. Oh. Půjdeme na lights out, to zní dobře. A ty vole, tahle noční výhled, jak to jsem tam nečekal, je to něco takovýho je. Pak Outlast. Ahoj. Robocop, is that you? I can't see Ty vole, anything. tak mě asi slyšíš, ne? I am standing in front of you, Officer O'Neill. Is there a problem? Oh, see, P skimps on everything when it comes to the police. Fired our maintenance guy to reduce their costs, so now we are literally in the dark. We need to get the power back on. I am equipped to deal with such situations. Tak hrál na elektrikáře, no. A tak tohle jede, tak zásuvky jedou, světla nejedou. Follow the cables, they should take you to the fuse box. A tady. Kam ode mě pojistky v Alanu Wakeovi. Ještě začíná, vole, ty reference. Aha, to asi nebude ono, co? Jo, ne, není. Moment. Jo, my jdeme po té modré. Čekej, ukaž mi tak, co tady je. Teď to nedává smysl, ale dobře, tak jdem dolů. Kdo by to čekal, že to bude ve sklepě? Čekej, tady. Tudy. Poběhnem, co tady nemusíme zdržovat zbytečně kurva chozením po stojnici a hledáním drátu. Až tam budem. A tady to je. Co vyhozený pojistky to vypadá, ukáž? Vlastně. Je. Povedlo se. To se vyhazuje. No chtělo by to, aby se na to někdo podíval.
Taková rozvodná elektrika jak za komunismu, ale vypadávající. Tak to je z amerického ekvivalentu komunismu, že jo, pane? A vidíte. Oh! Důvěrná komunikace, nepanikařte. Nebojte se, naše banka je, vole, stále nejlepší. Trošku vykravená, ale budíš. No. Tak jdem do toho. Na ten psychoevaluaci. Za paní doktorkou. Není záček, jen tak mimochodem. Oh, that's Detroit's shining beacon of hope. Thanks for the help, Murphy. No problémo. Ale máme i skill point. Skill point. Který nevím do čeho šoupnout. Asi do fokusu. Tady mám ten slow motion. Pak nesmím zapomenout používat. So it wasn't a mistake when they didn't send us insulated gloves. I'm afraid not. Looks like OCP is really cutting costs where it can. God knows what they'll cut next. Or who. Hey, To byl what's that look odříznám. supposed to mean? Pardon, jsem neslyšel. I'm Dobrý ready for den. you, Robo. Tak jo. All right, let's see what's cooking under the hood. Once I'm done, he's all yours, Doctor. Takže první oprava a pak web psychiatrie. Tak co, jak mi to šlo? Já si myslím, že jsem si vedl dobře. Teď včerejší misi. No a tam nebylo nic jiného, aha. Počkej, jaký secret? Bank intruder arrested. To jako by měla být ona. Aha, jako jsem tady bych věděl, že s tou bylo XP kurva. Tak bych si ju normálně asi ty vole zabás. Piece of crime evidence collected, jo, 400 X plus to. Tak. Aspoň 2 skill pointy budou. To je dobrý. Hello, Murphy. Ahoj. Congratulations. I've seen your accomplishment on TV. I hope that I'll manage to remain professional despite sitting opposite a celebrity. How do you feel about being acclaimed as a hero again? Feels good. Není feels good. Jo, čurát, nebo scumbag, co se It taky dívají na helps if the televizi. criminals know that they should fear me. I suppose it makes your job easier. I'm sure you'd love to share this accomplishment with Anne Lewis. You've seen her at the hospital, haven't you? How is she? She is stable. You cherish that relationship, don't you? She's an important part of your life. Your past life, too. She is. Just like your family. You're very protective of your past. OCP cut me off from my family. And how do you view their decision to separate you from them? They would not want to see me like this. Perhaps not. But the alternative isn't much better. Nevertheless, you still think about them, don't you? What comes to mind when you try to remember your family? I see. Memories can be painful, especially when they're connected to the ones you love. They tend to remind us of what we're missing. The thief that broke into my house I mentioned before, he was my brother. Oh, He was an brácha, addict who'd come over to steal things to sell so he could buy drugs. As you can imagine, my last memory of us together is not a happy one. But despite that, I still wouldn't want to lose it. It serves as a reminder of how I failed him. And I've been trying to rectify it ever since. I do not remember my family. I can only feel them. These feelings, how do they manifest themselves? Mám halucinace tak trošku. As system failure. But OCP sees them as obstacles that need to be removed. And now you're afraid that they sent me here to convince you they are right? Did they? What you need to understand
is that regardless of outside influences, my client's well-being takes highest priority. Especially now that I understand how important these memories are to you, I will fight for you in every way I know how. If you let me. I think this is a good place to end this session. Thank you for your honesty. It certainly has been noted. I've got plenty to think about for now. Tak si přemýšlej. Tyjo, počítač mě tady řve, tyjo, jak kdyby hrál na PS4, tyjo, Zaklínače 3. Že to bývala stíhačka. To byla no, ne jedna z nejhlasitějších her, to byla asi ta nejhlasitější hra. Dneska nefunguje moc ani ta klávesnice. Furt se zasekám, jedu. Teď jdu dobře. Jo, ale ten Witcher 3, tyjo, ten tomu dával fakt zabrat, tyjo, tomu starému PSku. To byl fučák vždycky. Tak. Combat. Ne. Když jsem větší damage, asi jo. Budu mít ten shockwave, tu abilitu. A teďka se budu soustředit na další aspekty. Jenom ať mám takový ten basic základ, což už mám. A stále myslím, že to vylevelím všechno. Se pak budu dívat, co je nejlepší, ale tohle. Chip mergingy, počkej, PCB board, change board. Já jsem se stejnal i ty boardy, že se dají to. Že se dají vlastně mergeovat do sebe. Omniboard 3. Tak tady tahle musí být lepší. Ale vypadá mnohem komplikovanější ještě ke všemu. Ale já si nechám tady tu, já se podívám, jestli tady nemůžu něco proměnit. Máme Omni, aby jsme mohli vyměnit, ne? A teď tuhle tady někde máme toto. Nevypadá, že bych někam chtěl dát. Já mám nějakou 16%. A to tady nemám kam dát. Ale místo toho za to by bylo úplně stupid. No nic, jsem to pomergeovat. Počkej, ty Omny si nechám. Počkej, nebo mergeovat ty stejný. Tak hrozně rád měl od každého něco, no. A dívej, teď tyhle dvě jsou stejný třeba. No ale aspoň dvě bych rád měl. No ale to mergeování, já mě se dá to nějak nefiluju. Vlastně nefunguje chodit, ano. To jsou hrozně zajímavý problémy s tím ovládáním stály. Jo, ale já jsem si jako nevšiml, tu klávesnici jako moc nepoužívám jak. Ale jako nikde jinde jsem si nějakých problémů nevšiml. Ani včera, když se hrálo něco jiného, tak to vypadalo všechno úplně v pohodě. Tak nevím, člověče. Až nemůžu chodit. Začal docela vysírat. Já nevím. Nebudem se zastavovat. Počkej, takže když já se... No a myslím, že vyměníme baterky dneska v klávesnici. Jsem velmi dobře technicky připravený. A počkej, jak vlastně do toho leze. Bylo jednoduchý. Počkej, mikrotuškové baterie jsem opravdu včera neviděl. Tak jdem hledat. Tohle dáme sem.
Lesem, chci musím přeházet celý zase. Tak. Jo, kupa prachu. Takže tohle jsou tuškový, to nechcem. Tady. A je to samé poklad. Jak se jí, jo, a teď do toho zelené krabice. Jaká vypadá. Je to tohle. To fixky. Ale že mám fixky. Já to vidím. I can smell it. Ajaj. Zase tuškový. A my tady máme několik paků tuškovek. Ale mikrotuškové. Co je tohle? Taky náhodný poklady. No tady je. Placatá baterka, úplně nechceš. Tady máme na to. Držátko nebo kapsičku na respirátor. Z dob temna. No ale já tady žádné ty mikrotuškové nevidím, takže tohle byla asi špatně zvolená přihrádka. Když jsem našel mnoho zajímavých věcí, které jsem nevěděl, že máme. Tak. Já musím se podívat ještě. To je takový krásný šuflík je tady a tady by klidně mohly být tady baterky, ale oni tady nejsou. Je, tady zaklínil teď. Přidáme dál teda. Ačkej, to je úplně bullshit bag. To jsou hračky. Hodně hraček. Ale baterky ne. No tak to se nevyvedlo. Ty vole, jak to může být? No to nakonec vypadá tak, že budeme hrát z toho, ne? Víš co? S vybitou klávesnicou. Přičemž to tady vypadává, ale z toho obalu, já jsem tady udělal v tom bordel akorát. Ježišmarja. A to nevadí. Ne. To jsou fakt tuškový. Juj, to tady všechno mám spadlo. No tohle nechcem, no. To je blbý. Ať to teď... nalezeno. My tady fakt nakonec nebyli. Ale teď to je smětí, vole, všeho možného, co existuje. To nebylo vidět. Tak. Máme jednu přihrádku, to skláme. Tak vzadu. Tak, teď jak se od toho dostat, to samé i gelit. To je ten proces. Tak to začala bolet hlava. Docela dost. To přejde. Možná nám zase covid. Tak. Potřebujeme tady to nějak rozdělat. A já mám čím? Tady mám nůž. A vyšlo. Ještě dvě zbudou na příště. Tak. Jo. Tady někam dáme, když se to ztratí. Tak. A to už nemusím dělat takhle. Sedneme jak člověk. Nevím, kam si dal ten nůž, jo, dal jsem ho zpátky, dobré. Co tady nechce zavřít. Áno. Já nevím, co jsem komu udělal. Nic. Mně nejde. Dobrý. Není to, jo, je to dobré, ale já potřebuji si nějak ten nůž ještě jednou. A nic. Venku svítí slunko, takže mám dobrou náladu automaticky. No aspoň tak by to mělo fungovat podle mě. Nefunguje. Samozřejmě ta baterka se podlají a teď se zakutálila. Ježišmarja. Jak mi to ti Číňani balí? To se fakt nedostaneš rukou. Tak, teď. Ne. A to je prostě kondom ještě, takže znovu vytahujeme nůž. Tak. Musíme to nerozříznout tu baterku. Bylo jen příjemné. Ty vole, ani tím nožem to nešlo. Skoro. Tak, baterky jsou vytažené.
No. Pokud to nepomůže, tak můžu tady ty baterky, které jsou možná ještě nabitý, a i to ještě nechat na něco jiného. To nemá cenu vyjazovat, počkej, to je oxidovaný, ne, není dobré. Tak. A strčené baterky. Smetí posuneme, to necháme na potom. Tak, klávesnici uzavřít. Mně líbí, že půlka tady toho videa bude, jak já tady měním baterky. No. Tak, klávesnice je funkční. Zatím dobře funkční. No. Jestli to neseká, jak bych se zastavoval jak předtím. Když chodit, jak se mi zlíbí. To je dobré, jak jsme aspoň si spravili. Tohle bude pravděpodobně highlight dnešního dne. Just keep following the road. But the road ends here. What was that? You're breaking up. Am I? I'm hearing you clearly. Oh my god. Vy čuráci. Co se děje? You two seem to be enjoying yourselves. Just having a little fun with our fellow dispatcher. Don't worry, I'm sure the kid has a sense of humor. It's just a little blue hazing. And he's an OCP stooge anyway. You're not going soft on us, are you, Murphy? That did not sound like fun. It's not like he didn't deserve it. You know that he runs tobacco with a stack of papers every time you two talk, right? He's a rat. We're just looking out for you, Murphy. To mi dá pomáhat, jo, čuráci. Takže se nebriefingovat. All right. The situation at the bank was contained in a relatively smooth fashion. So what did we learn from it? When it's their money on the line, OCP will send Robocop, the entire SWAT team, and a bunch of Ed 209s that actually work. Anything else? Wendell Antonowski no longer deals with the street vultures. That's right. There's been a rift in their midst, and I want to know why. Spike has proven to be talkative under suitable conditions. That's why I want you all to head to the city and do some actual police work. We need to find Spike. The attack on OCP Bank was a desperate move. I'm sure there's plenty of theories floating around. So we need to listen to what the streets are saying to find where the vultures are hiding. I know someone versed in street talk. Talk to him. And, oh, I almost forgot. Murphy, once you're downtown, the old man wants to meet with you. Oh, the old man himself? What an honor. Yeah, he's the closest Detroit has to real-life royalty. Maybe for saving him all that money, he'll knight you or something. Enough. Head downtown, ask around, and most importantly, find Spike. To vypadá jako otevřená lokace, myslím, to bude dobré. Robocop! Over here! You wouldn't want to make the mayor of Detroit wait, would you? Ty seš starosta? May I help you, Mr. Mayor? Oh, it's me who's gonna do the helping. You know John Mills, I presume? The OCP puppet who's gunning for my seat as mayor? I've heard from a reliable source that he's planning to make you the highlight of his election bid. Judging by your expressive face, he hasn't talked to you about it yet, huh? That's what I figured. What a slimy bastard. Using your image to influence the good people of this city, and without your consent? That's clearly something that I would never do. But you know that I've always appreciated what you're doing for our city, right? So, the real question is, what are we gonna do about it together? To je pravda, protože já už tam vařím, vole, tam s tou reporterkou, že to OCP, že nenechám jakože úplně I will not let OCP take obsadit to over město. this city. I knew you'd understand. I need to go.
Campaign season is busy, but let me leave you with one word of advice. Whatever you do, make it clear that you are not siding with Mills. You can be sure that they'll twist your every word and use it against you. That's what OCP does. Thanks for the talk, Robocop. Say no to Delta City. Vote for the neighborhoods, vote for Kuzak. A já zase nemůžu úplně to, ne, jako úplně vypičovat to OCPčko. Když jsem vlastně jejich v úvozovkách produkt. A oni se starají o to, abych žil. I'd tell him all about how the OCP is fucking us over. No, you wouldn't. You wouldn't say a word if you actually met him. Je to tak, pán silný řečičky. Last year's Thanksgiving parade, I was part of a column delegated to protecting his dog. What? How come this is the first time I'm hearing this? Officer Ramirez, a licensed dog walker. Shut up, Kaplan. Hey, Shiny. Got a job for you. Chceš? How are you feeling after the incident at the bank? Who gives a shit? I heard that you're heading to the city. Once you're out there, I want you to check one apartment for me. There's suspicion of domestic terrorism and corporate espionage, so expect a warm welcome. Should I assume hostility from the suspect? I assume you'll find sensitive data there. Look for it thoroughly and make sure it comes straight back to my hands. Tenement across the street from the arcade, apartment 12. Now go, I've got to prepare for a meeting. And remember, if you won't take care of it, another cop will have to. Another cop that isn't quite as resistant to deadly surprises as you are. Jo, já tam půjdu. Tak asi máme všechno. Tak jdem. Tyjo, dneska je fakt nemocinkelný. Kdo ví, co mi tady moje milovaná vozí za bacily z práce a z Brna. Je tady to hezky. Tam přímo barvou hodím do toho. Tak. Tak ten Spike in a haystack. A to je ten domestic terrorism. A ten půjdem první, počkej. Já jsem tam podíval. A ono to možná i je, člověče, to stejné město. Jak na začátku z té videohry vypadá to tak. Když se blíje veselé. Já se můžu jít podívat na to. No, tak se nemůžu podívat na nic, no. Tak se už je tady nějaká nová obsluha. Tady se to leskne, jo. Musí se to lesknout, počkej, jsem přešel dveře. Aha. Ty vykuřuješ. Ať ti vidím. Smoking is dangerous, not to mention illegal. I don't give a shit about either. Then you must suffer the consequences. No one in this country values independent thinkers anymore. Nemáš si chovat kokot. Nemáš pokutu, ne? Ale tady nějaký vedlejšák asi. I'm sure I'm in the right place, but I can't see my FTO anywhere. Could I have his name, please? Over. Sure thing. It's Officer Rat. He should be in one of the dumpsters. That's the only place he belongs, if you catch my drift. Over and out. Right. So much for my field training. Je spolu mluvit, nebo to je prostě... I will be your field trainer. Requesting this confirmation. Yeah, thanks for the offer, but maybe the others are right. I might not really be cut out for field. Kurwa. Ask yourself, do I have the will to clean the streets of Detroit of unrighteous individuals? Yeah.
As a matter of fact, I do. Officer Washington reporting for field training. Good, you have your body armor on. Well done. What about the rest of your gear? Service pistol? Got it. Spare ammunition? Check. Duty light? Never part with it. Good job. Preparation is the most important. So is knowing your surroundings. Are you familiar with this area? Isn't this the part of the city where it gets really busy like all the time? Police! I think that answers my question. Please, I need your help. Set the radio to my channel and follow me. Roger that. An officer needs to be confident. Straight back, sturdy walk, together with a clear and unshaking voice. Hlavně nekokle, bratře. Nebo vypadl nímant. Officers, thank God you're here. I really need your help. What happened is... When responding to a request for aid, the first thing is to introduce yourself to the potential victim. Watch and learn. I am Officer Murphy. How do you do, madam? Well, to tell you the truth... The second thing is to reassure the victim of their safety. Madam, you do not need to be afraid anymore. We are here to help you. Yes, but it's not about me. The third thing is... I'm quite familiar with the field training manual, so if you don't mind, I'll take over. Ma'am, could you please tell us what happened? It's my cat, Fortune. He's missing. Počka se ztratila. Fortune is my biggest treasure. I can't lose him. Do you have any idea where he might be? The only place I can think of is the basement. I've also heard some ruckus coming from downstairs today, but the lights aren't working and my eyesight's not so good anymore. Is it okay for us to investigate the basement? Yes, it makes an excellent opportunity for low-light training. Let us proceed downstairs. A naštěstí tu vánoční vizi, která mě ukázali. The cat has that name for a reason. He really brings fortune. So don't Turn. you... Your flashlight on. Right. Nový skill point. Tak co jdem levelit? Se na to přijít. Redukce. Double self articulem, ještě se taky hodí občas. To je to... Takovýhle podezřený. Tak asi tu psychologii a tu redukci. To mi přijde docela důležitý. Vlastně ono... Ale jdeme na tu psychologii. Jdeme na ten speech. Duty light can be advantageous, but it can also be a liability. Keeping it close to you creates a clear target for the violators. It is good practice to hold the duty light away from your body. I don't remember reading that in the field manual. Did you get it from a different book? No, from experience. Tak kde pak je kočičanda? Vysudu. Tu taky ne. Ale trhá se ten pohyb pořád, to je asi dobře udělaná videohra. Ty vole, jestli bych měl toho tolik kecávat dneska. Clear. Tam ten kašel.
Clear. No, teďka musím jít na stranu. Rozbít to. Hey, I think I just saw the cat. You think I should try to remove these planks? Go ahead. Wow. I didn't know I had so much strength in me. You will never know until you try. Já si tě ještě vyšprkuju, ne, mladý. Už nebudeš useless. What was that? Tady někdo vaří pervity, ne? Nebo nuk. No meč. Já jsem tady prostě vypil litr vody a pořád mám sucho v krku. Kdyby to bylo ty vole, ty 3 nebo 4 cigarety, které jsem včera vykouřil, pán Kalamita. Ah man, I walked into a mess. And now my shoes are covered in strawberry jam. When chasing a suspect, do not rush head first. Take blind corners as wide as possible. Cuts down on being surprised. Na kde on je? Pojď, oh my god. The fugitive has left a trail. This time pace yourself. Do not get out of breath during a foot pursuit. You will need stamina to engage the fugitive later. Oh, looks like he stopped by the spilled paint can. Suspect might be intoxicated. I used to know these kids who gave their cat stomach medicine to make it loopy. Is there a moral to that story? Cats are susceptible to substance misuse. Shh! I heard something. I think it's coming from the piano. Byla kočka v pianu. A, vypadá to, jo. That cat must be hiding inside. Let me lure it out. Go ahead. There it is! It's escaping! Darn it! To menší potroleníčko kočičky. Mjauky, mjauky. It went through here, but that's a very narrow passage. Let's try the door. Jammed. It's locked, but I can try to squeeze through that gap. Step aside. A zase chtěla vyvolat a něco zastřelilo, jo. Kdybych to tady, kdyby ho tady někdo chňapl. What was that? Jo, vole. I'm afraid this time it's a one-way street, Mr. Cat. But where are you hiding? Chci blokovat, dík, bro. Jak vyskočila. Oh gosh, Fortune. You look a mess. You think he's all right? The cat is fine. You can take it back to its owner. I will clean up any remaining mess. Okay, see you soon. Tak, co pak tady ještě za bordel? Shots fired? Tak jo. Chci nastřílet. Wow. Tak to může být? To má v hlavě. Bullet wound. Aha, tam jsou takové klestičky. Ještě zastřelený, no. A dvakrát. It's Washington. Do you read me? Loud and clear. What is your status? You got a problem. I'm on the second floor and have a visual on multiple
armed suspects entering our location. Most of them are heading your way, but I can hear some coming up the stairs. Do not engage yet. Take your time and find the most advantageous location. Got it. Officer Washington? Sir. Keep cool. I am coming up to have your back. Glad to hear that, sir. It's that metal freak! Get behind him! Ty můžu už. To šlo jak předtím, ne? Měnit. To se to bylo na Zku, na Xku. Nejde to teďka. A ten play automat. No. A kačko. Si dáme radši. Počkej, mám zase nekonečné nábojů. Ale to já se musím podívat. Tohle nemůže být, to je normální. Jo, tak monitory load, tak ono to není bugnuté. Ty mám ten autofeeder. Nemám žádný armor piece teda. Tak no, co to? Ale víc goru se hodí, prostě větší lekrovost. A tak ono to full auto ani nebylo dobrý. Nemo! Já nemůžu klikat. No. To potěšilo, pojď sem. Tak, postřílíme si. Ožu. Vůli jsme se. What is your status? I'm hit. Remain calm. I am here. Já si přečtu. That was tense. To tady je. I need a breather. Dneska je mrtvá taky? Se skovává. Officer Washington, your performance today was impressive. Thank you, sir. It means a lot coming from you. You will be fine. It is only a superficial wound. See? I've told you that cat brings luck. Isn't this just wonderful? Ale tak teďka bychom nemuseli smát ti policajti. Doslova vystříleli pár letý čuráků. No vidí se. Jdem dál. Zpátky do ulice. O, na ulici, já budu ulic. Jsme ještě neskoušeli. Tyhle, jako se zatáhlo zrovna, když jsem chtěl jít ven. No to nevadí. Co mi zbude? Počkej, my chceme jít tady. To domestikového teroristu. Ale tak si prolít, no tady to bude dost. To je zde. Žádné parkování. Vypadá pokutu, ale kámo. Teď to vypadá úplně jinak, jak jeden.
Jak to tady nepoznal. Robocop. To jak jsem mu vynadal tomu sprayeru, já mu teď kreslí mě, tak to respektuju. Kurva, fungují videohro, tak nic nemůžu klikat. Jo, prostě moje klávesnice nejede. Vůbec, nefunguje. Alt-tab jede, vole, aspoň něco. A? They say that if Mills wins, we'll all get an apartment in Delta City. Screw that. I'm homeless by choice. A to je hodně bezdomovců, jsou bezdomovci z toho přesvědčení. Tady trošku projdem. Je v té pradalně pořád nic se nestalo. Je notice. I'll never stop enjoying this. They're opening Delta City in a few weeks. Those people will need to clean their suits somewhere, and then the money will come pouring in. Jo, to Delta City určitě dobře dopadne, tady pro všechny obyvatele starého Detroitu. Co si dokážu představit, že tohle, že to vypadá staře a jsme v Detroitu. All they're playing are sequels. I hate sequels. Why didn't you come up with something original? I completely agree. Jo. Sequels. Remakey, vole, a prostě pokračování filmu. They say we're in a record-breaking recession, but people are throwing away things that still work. Oh, this underwear looks almost new. No. Asi typek, co děláš? Přijde se. A štěstí se nemůžu hýbat. Tak. You are committing an act of vandalism. Yeah, did the guy from the poster send you? Compliance with the law has no political affiliation. I will not issue a ticket at this time, but remember, dreams are difficult to build and easy to destroy. You know nothing about politics, but thanks anyway. I said no. Just leave me alone. Halo? Come on. I bet you haven't ridden such a beast before. Co děláš, ty creepe? Nech tu ženskou na pokoji. Perhaps you have a hearing problem. The lady said no. You're right. That is what she said, officer. I've got to check my hearing aid. Thank you, Robo. That guy was giving me the creeps. Ale já respektuju, to jsem úplně posral, když mě viděl. To je dobré, to se mi líbilo, moc líbilo. Tady se ještě skovává, ale v zaplivaných uličkách. A je tadyhle to. Bedínku plnou goodies. Ale prostě budu radši chodit dole. Screw Delta City. OCP is gonna throw us out of here to start construction. Yeah, let them try. Jo, frajeřile, vás nikdo nevyhodí. Když se tady bude stavět, je mi to jasný. Silný řečičky, ale tady byl předtím ta mrtvá šlapka doslova. Ten zločin s ním. No. A vypadá to, kdybyste spavnul něco nového. Tak půjdeme dál. Tady něco. U moře. To jsem se zasek. Člověče, nejpadá to. Jdu přeskočit můžu. Je trošku po dupu.
Je to tady někdo podupal, ale dostane pokutu, ale já můžu. Já jsem prodloužená paži zákona. Co tady počihuje, že? Jestli on to vykradl, jak se neznám. Tak, je tady na té střeše něco. Já jsem... Můžu vylézt. Ty vádíš. A ještě odpadky, jo. Littering is against the law. It's an act of revenge. I was loyal and she betrayed me. Trouble in a relationship is no excuse for littering. What? I mean my boss. She fired me after all these years, so I'm spreading confidential papers. Let everyone know the fraud her company is up to. Zajímavý. You can go, but remember, revenge results from weakness. Forgiveness requires strength. Yeah, sure. Have it your way. Naštěstí, že mám dobrou náladu. Jako správně, jako každý policajt, který tě někdy zastaví. Něco proved. Tak. Na tohle. Zima mi, já přestávku si dám. Tak, ještě sehnat župan. Ty já zapli zvlhčovač vzduchu tady. A mně se kurva zdá, když je tady vlhčí vzduch, je tady mnohem větší zima. Tyhle docela zajímavé, protože doma jako 24,5 stupňa, což jako je úplně v pohodě, jo. Jako, jak to tady valí ta pára z toho, studená pára. Z nějakého prokletýho, nevím, zařízení. Tak je kosák prase, jo. Co, vybírání popelnic není nelegální? Právě to, že ne. Tak. I'm telling you, she was looking straight at me, like I was the only man on the planet. Nějaké ženy? I know. She's the reason I blew my paycheck. Ha? Jaká cool šlapka? Je, oni tu arkádu zavřeli. A to tak, když zabásně z toho šéfika. Tak. Co vy tady vyvádíte? We should vote Kuzak. The Mills guy's just another suit. He knows nothing about ordinary people. Já s toho souhlasím. To korpoš Mejda nechám vyhrát. Tak. Jdeme teda se podívat na akt domácího terorismu. U domestického. Domestikovaného. Ty domácího. Tady máme nějaké psaníčko. Děvké helper. Někam ty kočky, ale všechno poserou. Dává smysl. Co tady? Daddy, what was that? Go back to your room, sweetheart. It's just someone on the staircase. Se brojí, jo. Děti taky, jo, potřebují zákon. Tak. Když to zase nejde. Nic není. A jo je. Nějaké falešné peníze.
A bohužel to vypadá na přestávku číslo 2. Tak, jsme zpátky. Kontrolujeme si audio, vysílání vysílá. Venku se něco děje. Asi nic závažného. Tak, jdeme na to. Čuky ťuk, čuráci. Někdo? Vůbec. Máme glitchování. A někdo mě poisonuje. Sleeping gas. Teď mě chtěli uspat. Počkej, PCB. Dobrý. Pak zkusíme prohodit. Sticky note. To mi nic neříká. Pizza box. Komenty, co tohle? Taky čipy. I think suspicious. No, já jsem si to myslel, že bude něco tady až. Tak ukáž, co tady je. Tady nová místnost, to je vždycky sketchy. Sluchátka. Co víc sketchy? Tak jo. A podíváme, co tam je. To je bez tak bydlení, tam to je hned černovlásky, která dělá ty investigace. Jo, tak tam půjdeme určitě. To je nejvíc. Někdo mě volá. Počká. You'll answer the call. So OCP is ordering you to break into the apartment of a reporter they don't like? Any comment before I write a story on that? I am here to investigate domestic terrorism. OCP sent you to my safe house because they want to know what I have on them after the bank incident. I assume there is more if you cannot store everything here. I found a rental bill for a locker in a storage facility. Make up your mind.
First you let me go at the bank, and now, when I'm actually starting to figure out what the OCP scam is all about, you show up and ruin this. Do you want to help OCP avoid liability? Your evidence is invalid if you obtained it illegally. I don't collect it for the court. I won't win against OCP there. It turns out I was right. That thing that OCP plans to do with charging residents of Old Detroit with additional costs, it is a loophole. It will lead to the illegal expulsion of thousands of people if you help OCP silence me. Explain. Not so fast. I need to be able to trust you first. At the bank, you proved that you are more than just a tool programmed to obey OCP, but now, the stakes are higher. What is it that you expect? Since you're here, I fully expect someone from OCP to go and check my locker. I need to protect what's inside, but there's a meeting I need to keep an eye on. Too much depends on it. I will not be involved in the smuggling of contraband. There's nothing illegal about my request. I need only one box from there. The one with the inscription Bakery on the corner. The rest you can leave to OCP to pick up. I need to just spring clean my out-of-date documents anyway. Call me once you secure the box. Tam mě teda vole vyjebává. Já můžu vyjebat taky. A když ji vyjebu, tak potom na mě práskne, nebo jsem jí pomohl už. Jako byl tady uspávací plyn, nebyl tady žádné... Já nevím, proč to levný, vole, ty psychologii. Ale to se bude hodit. Jako mohla tady mít nějaké kyanidů nebo něco, ale prostě má tam nějaký uspávací plyn. Což je asi dobrý. Jako neukázala nějaký zlej intent. Jako můžu ji brát jako svého informátora. Takže Pickles. Tak počkat, kam já jdu? Go to the storage facility. Kudy? Domestic terrorism. Tudy. Počkej, tudy na jsem už byl. Například tudy. Jdeme se podívat, co se tady kde děje. Kámo, vole. Neslyšela gigačer, vole. To se nechal radši zkazit, než aby uvl. Zde. Haló? Nějaký ukradený věci. Snězená pizza. Ty vole, dal bych si pizzu. Ani nevím, co budu jíst dneska. Nevím, co budu jíst. Mám chuť. To je něco. Večerka. To vím, kde jsem, nebo vím, co z druhé strany asi. A tam něco svítí vzadu, tam nějaké zločin. Se půjdem podívat. Nebyla ty ta večerka, nebo jsem byl prostě hloupý? A jo, je. Což zase klubohydrant. Co skečí. No, tak tady by to auto jako stále mělo. Ach jo. Ach jo. Tak se nám to zase seklo, zase to spadlo. Začal být trošku smutný z té kvality té videohry. Fatal error. Tady zase budu muset 2 minuty sedět, než se to odsekne, co? Ještě vykřížku tady tohle, no to zase nejde. Je potřeba nějaký kill switch. Kdyby si napsal nějaký skript a hodil si ho tadyhle, kdyby to tam prasklo, prostě zastavit proces, bla bla bla. PID bych si to našel, když to zapnu. No, to je jako práce na 1 minutu či na 2, ale
nechce tak strašně nic. Robocop Rogue City. Kolik je? 13:51. No, tak už to. Já mám 2 hoďky časník vyrazí vlastně ven. Tím se tam docela hnusný počasí. Tak se uvidí. Jsem hodinu live, takže hodinu na ztracené snímky 540. Neznám, jak se to ztrácí. No to asi bude to spíš touto hrou, protože má se ti občas zasekne. Tak, odkud budeme pokračovat. Jo, to není zlé. Já mám teďka v okno. Já mám úplný v okno, jestli jsem něco našel potom nebo ne. Tady nahoře bylo těch pár věcí. Tak. Je za popelný, co bylo. Jo. Tak jsem šel tudy. Když jsem to takhle otočil. Všiml jsem si toho zeleného a šel jsem tam dát tu pokutu. Já jsem to nespadne znova. Tak, skenaný a teď tyhle, prosím, jo. Povedl se. Bez ztráty kytičky. Se podíváme se tady. Jestli tady není nějaká sketchy věc. Vypadáte podezřele, chlapci. I want to drive a 6000 SUX. I'd buy that for $1. On to řekl. On řekl tu hlášku z filmu. Můj svět se cítím se je validován. Je znám popkulturní reference. Že nezahazuju svůj život děláním píčovin. Všechny. Můžu s tím pohnout? Nemůžu. Tak to se zrovna divně ty šachy tady zůstaly. Co děláš ty vagabunde, vole? No, očividně nic nelegálního. Dneska má i Robok přihmouřený oči. Musí určitě zpívá nějakou známou písničku. Já nemám největší chuť ho poslouchat, ale... Tak co? Tady jsem to vyraboval předtím. Tak dobrý. No tak půjdeme pomalíčku to. Směrem k tomu úkolu. No to tady zadem. Delta City, jako bylo to v nějakém tom filmu, jako možná i jo. Možná jo. A já si to fakt moc nepamatuju. No taky co vím, tak vlastně Robocop je dobrá jednička. Já myslím, že potom dvojka se ještě dá koukat na ní a pak je trojka je píčovina. A čtyřka... Já nevím, jestli čtyřka je a jestli jo, tak jako to taky asi nějakou kvalitou o ně nebude. No to teď vyraboval. Tak, co tam je? Ty postávající lidi. Give me my money, you damn machine! Tak máš to Hey, rozbitý. this ADM won't give me my money. Can you do something about it? Však jsme engineering level 3, ne? Nejsme. Bad luck, bro. Engineering mi nelevíme. Co bys dělal engineering? No to...
A čip modifikátor bonus. Kámo, to by mě úplně brutálně mě Sorry, asi I had to take a bus. vylepšilo, OCP robots destroyed my car during that bank robbery. když se vylepšilo to, ty čipy, které já mám vlastně v té pistolce, tak ono by to asi nebylo úplně zlý. Když jsme u těch čipů na pistolky, jak já jsem našel novej. 4.3, ty vole, ten bude kvalita. Počkej, když v té 3.2 jsme tam nenechali ty věci, že ne? Dáme tu 4.3. Tak. Ale shape. Tady dobrá 20. Třeba dead end. Jeden tady mám. To může být cokoliv, to necháme na pak. Tady jebem tu 22. Morgor. Potřebujeme Tčko. Ta Tčko. Pastru. Tohle. Massive damage, no critical hits. To nevadí. To strašně zabije, vole. No. Tak jako zkusím to. Tak to pak přehážem. Tak, ty můžeme švihnout ten Omni. Teď máme pastru, máme tady 20. 12 teda. To je komplikovaný, bratře. Velmi komplikovaný. Tohle tady nemůžu nikam dát. Tohle nemůžu. Tady dáme Omni. 13. Jdeme takhle. Kolik máme ty? Které jsou ty největší? Tenhle má 19, to je dobré. A weapon damage tady dáme na 14 nejvíc. To vůbec nevypadá dobře, ale to je hrozná škoda, že ono tam máš tyhle těch 40, no. Ten špatný bonus. Reduce spread, improves accuracy. Je velmi akurátní high damage. No. Uvidíme, vyzkoušíme. Tak tam je takové, já jsem zapomněl, to byl nějaký bakery, něco, že tam mám vzít. Myslím, že ano. Are you like me? Man, it's Robo. Zajdeme. Musím něco poklikat vedle. Tak. Cop. So what? We're just sitting here enjoying the moment, nothing suspicious. Right, officer? Shouldn't we give the fellas the signal?
We should just shut up and smile like the exemplary citizens that we are. Vy nejste vůbec svoje sketchy, já vás vidím. Není jsem to tady prozkoumat. Tamhle jsou healy. Já jsem samozřejmě ten heal nepotřeboval. Když jsem myslel, že ano. No tak někdy jindy. To tady projít. Co je otevřený. Are you lost, officer? I can show you the exit if you want. Kámo, vole, koho si myslíte, že tady prostě máte, vole, na tom, na háku? Vám nevěřím nikomu ani slovo. Trouble with the lock. Seems that I forgot the key, but, You will tell your story at the station. Are you sure you have enough seats in your car to take us all? Klidně mrtvý. If you do not come quietly, I will not need any. Is that metal freak? Get behind him! The wrong address. Dobře jsem ho protočil. Ale jako asi pistole je dobrý. To je tak jako když se nemusím soustředit na headshoty. Já aspoň to pootevřel. Jestli to v klidu nadzvednu. Tohle teda. Jo, když jsem to viděl. Já se nepamatuju nic. Bude tady ještě něco? Vůbec? Je tady něco? Inkriminující fotečky. Je to hrozný labirint. Člověk řekl, že to bude v budově, že to bude víc zabezpečený. Vlastně, když se tady typci byli vykrást. Tak asi moc ne. Nemůžu? Ne, tak jdem pryč. Ale OCPčkáři. Dost pravděpodobně. No, mezi těma baráka je dobrý signál. Hello boys. Well, well, well. Looks like Mr. Becker was right. You're up to something behind his back. These things are supposed to go to Mr. Becker, I reckon. What will interest Becker is in locker number 17. The contents of this box are none of OCP's concern.
I'll have to tell Mr. Becker that you have not given us all the material. I assure you that it will end up worse for you than for me. Musím jim to dát. Tak přemýšlím až potom. Tak, Samantha. Taky zavoláme a to vypnu, nebo dodělám ten quest a jebu to. So I'm guessing you have my stuff. Did OCP arrive at the party? They tracked my location. Because they trust you so much. Speaking of which, the box. What if I lied about it? Did you ever think of that? There may be a bomb inside or the head of my sworn enemy. Do you want to know what's inside? If there is evidence of a crime, I would like to know it. Police officer, first and foremost. In the box are my personal belongings. Letters, memorabilia, things that actually matter to me. When you become too tough to hit directly, the scum will try to get to you through your loved ones. I understand. So we have even more in common. Once OCP takes care of my old documents, I'll have the space to deal with the Delta City issue and help the people of Old Detroit. You've helped them already, though. Thank you. Ronnie's Grocery. Leave the box there. Takže já tady riskuju všechno. Kvůli personálním věcem. Tak to je dobrý joke. What do you mean, $1? It's $23.50. Pánové, ahoj. I have Samantha's belongings. Yes, I'm glad you're helping her. Without that girl, OCP would put us all in the street. Still might. They did a number on a lot of families, hers included. Samantha's mother took it worst. But that's not a story for me to tell. Anyway, leave the box in the back, next to the cat food. She's supposed to pick up everything tomorrow. Sure. Teď já s tím budu mít problémy potom. Mě podívat. Tak jsem tak koukl. Tak. Já jsem říkal, že to vypnu, že? Tak to vypnu, pokud někam nepůjdu teď, tak nepůjdu už nikdy. Ach jo. Krutej život. A nic, vidím to ještě.